Tak, společně jsme se vyskytli v Pevnosti Poznání, což je vlastně interaktivní muzeum vědy. A o tomto víkendu se koná akce, která se jmenuje Odpodiví nebo kouzelní. Na této akci vlastně představujeme různé druhy terarijních živočichů, ať už jsou to různí plazy, obojživelníci, bezobratlí živočichové. A naším cílem je vlastně ty návštěvníky, kteří sem zavítají, seznámit s tím, že ta zvířata vlastně nejsou odpudivá, naopak jsou velmi zajímavá a snažíme se je taky třeba seznámit s tím, jak ta zvířata tady chovat. Tady před námi můžeme vidět vlastně několik druhů zemních sklípkanů, což jsou vlastně velcí pavouci, který by člověk mohl potkat zejména v tropech a subtropech, teda ty druhy, které tady vidíte, hlavně v tropech. Jsou to zvířata taková jako chovatelsky poměrně nenáročná, protože sklípkan vydrží poměrně dlouho bez potravy, není úplně prostorově náročný, tudíž se dá říct, že to je třeba zvířátko, které by si mohl pořídit člověk, který je takový jako nedbalý, nepozorný, leckdy zapomíná, tak právě pro ně je třeba sklípkan jako naprosto vhodným živočichem. Tak, máme tu taky několik druhů štírů, zrovna ten, na kterého se společně díváme, je český štír nejjedovatější, sice je to takový jako název, člověk si o tom může myslet své. Každopádně opravdu tenhle ten štír má sám jako za sebou nějakých pár lidských úmrtí. Bohužel většinou u těch štírů to je tak, že člověk třeba z nedbalosti na to zvíře šlápne, zejména teda v těch samozřejmě místech, kde se ti štíři vyskytují. Konkrétně tohleto je štír vlastně původem ze severní Afriky, ten štír nejjedovatější. Těch štírů tady máme vícero, takže potom třeba dál jsou tu štíři z Ameriky, jsou tu štíři z Evropy, nebo potom třeba z centrální Afriky. Tak to, co držím tady v ruce, je vlastně larva zlatohlávka. Odborně se těm larvám říká ponravy, nebo taky C-typ larvy. Jsou to vlastně larvy brouků, kteří se vyskytují třeba i v české přírodě, ale tahle ta veliká larva je teda od druhu, který pochází z Afriky, tudíž ten druh, nebo ten brouk, který z toho bude, je potom poměrně veliký, on má třeba kolem 5 cm. Ta samotná larva se v podstatě vyvíjí poměrně dlouho, takže než se stane samotným broukem, tak to trvá třeba 3/4 roku až rok. Takže tohle je ponrava. To, co mám tady v ruce, je vlastně kokon, který vlastně ta larva vytvoří z toho organického materiálu, ve kterým žije a kterým se živí. Pomocí svých slin vlastně teda udělá takovou kuličku a uvnitř se vlastně zakuklí. Podobně třeba jako motýl vytváří kuklu, tak i ty larvy těch brouků vytváří kuklu a uvnitř je teda zakuklená larva a zhruba 2 až 3 měsíce bude trvat, než z toho vyleze vlastně hotový brouk. Tak, má kolegyně tady aktuálně v ruce drží korálovku. Je to vlastně užovkovitý had, který je původem z Ameriky, z Jižní a Střední Ameriky. Ty korálovky jsou zajímavé tím, že vlastně jsou to hadi, kteří vzhledem napodobují jedovatou skupinu hadů, kterým se říká korálovci. Ten samotný korálovec, to je ten jedovatý had, vlastně má podobný barevný vzor a tím barevným vzorem vlastně říká případnému predátorovi, ať si s ním nezahrává, protože se taky potom může ze zlou potázat. A ta korálovka ve své podstatě pouze ten barevný vzor okopírovala a když se s ní potká nějaký predátor, tak se jí radši vyhýbá, protože si oni myslí, že se jedná právě o toho jedovatého hada. Jinak jsou to hadi, kteří jsou často chovaní v lidské péči, jsou poměrně atraktivní, relativně nenároční. Chová se to vlastně v teráriu, tohleto zvířátko. V tom terárku samotném je samozřejmě tomu zvířeti poskytnout nějaký zdroj tepla, vlhka a taky ho samozřejmě náležitě krmit. Potravou pro tu korálovku jsou zejména hlodavci, i když mezi korálovkami najdeme i takové druhy, které třeba konzumují jiné hady. Ještěrka, kterou držím v ruce, se jmenuje ještěrka perlová, což je vlastně největší evropský druh ještěrky, teda na evropském kontinentu, když bych byl konkrétní. Tohle je vlastně dospělý sameček. Je to zvířátko, které zase až tak jako není často chované vlastně mezi soukromými chovateli. Oni totiž vlastně druhy, které pochází z Evropy, jsou trošku složitější v tom, že je potřeba je zimovat. Tudíž vlastně v tom zimním období třeba na 2-3 měsíce je dáváte do nějaké chladné místnosti nebo třeba někam do lednice, do substrátu, do nějaké nádoby, třeba listí nebo hoblin. Do toho se vlastně ta zvířata zavrtají a přečkají vlastně to zimní období takhle v chladu. Je to pro ně naprosto přirozené, protože i v přírodě vlastně to zvíře zažívá zimu a těm zvířatům to vlastně potom jakoby nastartuje prostě rozmnožovací chování. Bez toho by ta zvířata se třeba nerozmnožovala, anebo by se jim mohl zkrátit život. Dobrý den, mé jméno je Michal Motika, já jsem vlastně z univerzity, kde pracuji na tom centru Katrin a mým vědeckým oborem je zkoumání diverzity, hlavně brouků a obecně hmyzu.
A dneska na té pevnosti jsme přišli ukázat jak sbírky hmyzu z celého světa, pak tady máme nějaké základní živé věci, aby to nebylo všechno mrtvé. Například tady šváby z Madagaskaru, který si vlastně děti si můžou zkusit si je vzít na ruku, případně rodiče. Někdy se to povede. Pak tady máme jantar z Barmy, kdy vlastně ukazujeme fosilní hmyz, který je starý 100 milionů let. A poslední část našeho stánku se vlastně zabývá naším výzkumem o světluškách, kdy my zkoumáme vlastně cesty nebo geny, které způsobují tu zvláštní vlastnost, že ty světlušky mají rozdílné vzhledy u těch dospělců, kdy ten samec je jako normální brouk, zatímco samice zůstává larviformní, tomu se říká neotenie a vypadá jako taková větší housenka. Tak já ti natočím, jak ho hladíš. Ještě ho Vidíš, že to nic nedělá. Zkusíš si ho dát na ruku? Jste mi teda řekl, co se tady teďka zrovna děje? No, krmíme netopírka. Máme tady netopíra jižního samečka, kteří to budou teda zvířata, která jsou na vypuštění, na rozdíl od těch trvalých handicapů, co tady máme ty další rezouny a tak ti jsou trvalí. Tihleti budou na vypuštění a ten sameček je teda trošku míň vykrmený teďka po zimě, že on tam je ještě se 2 samičkama z kolonie ze Zlína a potřebuje se trošku jít dokrmit, protože ty ženské ho poměrně úspěšně odstrkujou. Když povídáme k netopírům, tak to tady máme hlavně za Českou společnost pro ochranu netopírů. Prosím dalšího červa. A ČESON je organizace, která u nás sdružuje lidi, kteří se zabývají netopíry, ať už akademiky, vědce, výzkumníky, tak i lidi třeba, co se zabývají praktickou ochranou. A v rámci aktivit ČESONu máme právě i takovéhle aktivity, kdy využíváme třeba právě ty handicapované netopíry, třeba při nějakých programech na školách, při akcích pro veřejnost, aby jsme mohli ukázat, jakým způsobem ty zvířátka žijou a co je třeba důležité při jejich praktické ochraně. A ty trvalé handicapy, které tady máme, tak ty samozřejmě pak využíváme i tady na fakultě, protože se na nich třeba studenti učí, než začnou dělat na své diplomce, tak se učí ten handling, učí se třeba odebírat vzorky blány na DNA, odebírat krev z létací blány a tak to všechno se naučí daleko líp na těch trvalých handicapech, než potom někde přímo v terénu. Tam už to potom musí umět. Dneska jsme si pro návštěvníky připravili chemické pokusy týkající se zvířat, konkrétně jejich jedů. Máme tady vzorky nějakých odpudivých, pro někoho i přitažlivých zvířat, o kterých si tady povídáme. Například jedovaté hady, jedovaté štíry, ale i žáby, zejména třeba pralesničky, nebo i třeba takového českého mloka. A hned prvním pokusem, který si ukážeme, se právě vztahuje právě k těm hadům. Hadi totiž mají několik způsobů, jak zabíjejí svoji oběť. Jedním z nich je například, že máme škrtiče hady, kteří je uškrtí, anebo naopak máme jedovaté hady, kteří pomocí svého jedu dokážou oběť buď to uspat, paralyzovat nebo zrovna neutralizovat. Ten náš pokus se odvíjí od použití tady této umělé krve, která je skutečně umělá, vytvořená za pomocí hydroxidu sodného a barviva v podobě kakaa. Takže dáváme i návštěvníkům dáváme čuchnout, ať nám věří, že skutečně se nejedná o skutečnou krev. A máme zde takovou napodobeninu nějakého toho jedu, který právě způsobuje hemokoagulaci, neboli srážení krve. V případě, že by se něco takového, kdyby se nějaká taková sraženina objevila v našem těle, tak to může způsobit jednak zacpání cév a druhák například zástavu srdce, kdyby se taková sraženina dostala až právě do toho srdce. Naštěstí máme určité způsoby, jak i takového zasaženého člověka zachránit, a to máme tady v případě nějakého protijedu. Opět jsme si vytvořili takový chemický derivát v podobě kyseliny chlorovodíkové, která nám tu vzniklou sraženinu rozpustí. Takže po přidání kyseliny chlorovodíkové tu reakci opět zvrátíme a tímto způsobem
se sraženiny opět zbavíme. Můžu se vás jenom zeptat, jak se vám tady líbí na akci? No, já jsem tady poprvé dneska a je to super. Chci si to užívat. Mně se nejvíc líbilo, že jak jsem já zkoušel tu sopku. Mně se zase líbilo, jak jsme si zkoušeli oblíkat ty kostýmy. Na akci se nám líbí, jsme tady prakticky kvůli dětem, byli jsme tady totiž už loni, dětem se to tady strašně líbilo, hlavně syn se zajímá o bezobratlé živočichy, takže ten se tady cítí jako v ráji. Chováme taky stínky doma, což je taková zajímavá věc. Tady vidíme víc druhů, než kolik jich doma máme. Je to tady interaktivně pojaté, jsou tady soutěže, spousta živých exponátů, spousta všelijakých názorných modelů, takže spokojení. Je to hodně dobrý, je tady velká škála zvířat, tak nějak obecně. Bezobratlí, plazy, obojživelníci, tak nějak všechno. A jsem jel, protože už jsem tu jednou byl a líbilo se mi tu. A když jsem zjistil, že to tady je znova, tak jsem byl hodně jako šťastný tak nějak, že jsem můžu jet znova. Je to tady možná i lepší než minule.